Whistleblower. Dáme si to na normální obtížnost. Jelikož dnes hraji sám a nemám moc úspěšných her, které by byly jako vynikající, tak myslím, že je adekvátní zapnout pokračování DLC. Ale pokud je někdo v chatu, kdo by si chtěl zahrát nějakou kooperativní hru, klidně napište, já budu rád. Protože by to bylo super. Jde tu koufacku ještě, buzíku. Naposled, co si do mě fláknu, je ti to jasný? No ti prašním zpátky. Ale žiju, žádný strach. Co mě? A tu kameru chci? S tou se znám totiž. Myslím, že vývojáři hry byli jako asi líní dabovat druhou postavu. Možná, nevím, třeba je to předpříběh, jak jsme se stali novinářem. Ilegální aktivity v Murkoff Psychiatric System. Z toho, jak se bojím, tak mi padá už obočí, no mé plešatím. Zatím na obočí, což je dobrý. Chat, já mám hlad, co byste mi doporučili si dát k večeři? Odcházíme od e-mailu, protože někoho slyšíme. Security on. Kolik mám prstů? Doufám, že všechny. Jo, promiň, už tam běžím. Já tě mám facku. Nemluv. Já tady pracuji a nemám čipovku k tomu. Ty jsi byl plavat? Tady je bazén? No, prosím tě. Dej mi pokoj. Jo, ženy a děti, jo, sem chcete. Jo, dobrý, prosím tě, všichni jste tady chytrý. Já vím, že se na mě čeká, ale potřeboval jsem poslat důležitý e-mail mámě. Vy dva jste byli zase v bazénu, viď? S tím třetím. Já jsem Peter Park. Spider-Man z Vyše. Jo, já jsem velmi šťastný. Proč to děláte násilím, chlapi? Já myslím, že by to šlo jinak. Hey, calm yourself. This is a high security. It's all right, Agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work.
No co ty si hraješ, prosím tě, sekuriťáku? To, že si podzemí z tebe nic víc nedělá, protože já to tady mám všechno pod palcem. Helme, chudák. Fuj, a co se mu to tam dělá? Vyrážka. Sorry chat, on je podle mě na to alergický, puste mě tam! A ty, už si příště neotevírej hubu, nebo ti třísknu a půjdeš tam taky. Jo, naschle, nemáš zač. Pak se sejdem v hospodě na pivku. Utíkej, káčo, utíkej, utíkej, honí tě kocour, divokej, divokej, dopíšeme e-mail mojí mamince. Bez problému. No. Já jsem ti to chtěl říct potom. Au. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow. Měl jsem ten e-mail napsat z telefonu. Vůbec. Co mi lezeš do počítače, ty buzíku? Neříká ti nic soukromí? No. Necháme to být. Zapomeneme na to, jo? Že seš hloupej a šílenej? To seš? Rozpust mi počítač. To je 1 celá moje vejplata. Did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? That's what I heard, Mr. Blair. That is brave indeed, Wayland. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Mm-hmm. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Ty pičo. No to ne. Pažbou? Whistleblower. Jak jinak čet. Oni mě tam vzali taky, takže takhle se to stalo. Teď jsem jeden z nich? Ale tak to se vyplatí. No to ne, světlo mi dejte, chlapci. Pojď, co to mám před tím očima, mi mrdá, no. Koukal jsem na to tak 30 hodin podle mě. Kamera, základ. Doufám, že to má dostatečně baterek. Třeba 10. 0. To si ze mě děláte prdelna. Já začínám na 0. Až, zapsal jsem si. If die. Posledal jsem to, o můj bože. Kde to jsem? Hodiny jsem koukal, nebo týdny. Moje myšlení je v háji. Have to call for help. Lisa, I'm sorry. Jo, psal jsem Líze teda. Líza Simpsonová. To mohla být údajně. Ale to mě nezajímá. Otevře mi někdo, chlapci? Jen 2 umřeli a jediný žiju. Otvor do piče. Díky kámo, máš to u mě. Až se dostanu ven, vezmu tě sebou. Zatím čau. Co se to děje? Já to chci vidět. Ale po tobě, ty zmrde. Dobře ti tak, ty jsi to zasloužil. Kdybych nemusel 6 hodin koukat, tak ti s ním ani pomůžu, ale... Co 6? 30. Takže ti na to seru.
Jdeme pryč. My to oběhneme, nebudeme ho psát. No mě totiž nemůže, já jsem s tebou spojený, frére, na mě nemůžeš. My jsme společně v tom. Baterka. Teď máme štěstí. Na ty baterky. No, se zamknou, veď. Muziku, takže my se spolu nemůžeme schovat. Come to join our therapy session. Here, take the blade. Get around in the room here. Get a little red on your hand. It's always healthy to express yourself. Já si ho sfilmuju a pak to pošlu do mamce. You might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? No jo, There are no. proč ne do hlavy? Now, get the fuck out of here before I change my mind. Jo. Díky. Mějte se krásně, ahoj chlapi. Čau. Tak, dobrý. Ty blbečku, jeden blbej, hnusnej. Dvoukej. Aj. A už jdou po mně. Ne, proč to furt se tady to děje? Já nevím kam skočit, tady. Můžu vylézt? Tak tohle bylo hodně na náhodu. Ne, nezabiješ mě, protože nevíš, kde já jsem. Tohle bylo hodně na náhodu, čet, vůbec jsem nevěděl, běžel jsem úplně po slepu. We don't even know the radio works. It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, then the lights are on. Saru vám na ty vaše nápady. I noticed. We need to get to that radio. Outside help doesn't mean we don't outside attention. Koukneme se, přeložíme. Takže rádio ve vězení. Takže rádio ve vězení, krátká cesta, kecám. Potřebujeme hodně baterek, aby jsme s nima mohli mluvit, aby to fungovalo. A musíme zavolat hlavně Líze. Že za ní přijdu domů. Murkov je nebezpečný a jsou tady šílený kluci. Lízo. Murkov dělá prosvět, sbírá všechny blázny, který tady jsou. Jo. Oni je zabijou. Kam šli? Kluci, já si vás sem nahraju, abych měl všechno. Oba dva umřete stejnak, já to vím, cítím to v kostech. Doma tě neučili zavírat nebo co? Máš doma pracující. Běž z mojí hlavy pryč. Ahoj kamaráde. Je ti dobře? Podle mě dostal nepříjemné množství léku a teď je mu z toho špatně, no. Měl si zůstat v rohu. Takže podtrubí. Tady nic. Tady jsou dveře. Bob Rider. No jo. Projel tudy Bob Rider. Bobe, nech mě být. Zamčeno. Zkusíme to ještě jednou. Opravdu zamčeno. To jsem nečekal.
Baterku máš? Nemáš. Hlavně, že máš rukavici, věď, blbečku, ale baterky nic. No, já ti pomůžu bez problémů. Pojď, ještě. Krásná práce. Ty budeš Pepík. Hezký Pepíku. Já. Nemůžeš na mě, jseš pomalej. No, já jsem tam nechal baterku, čet. Do psí prdele. Poprvé, co jsem někde vynechal baterku. Ty jsi zavřel dveře ven? Jseš blbej? A co já? Co já tady? No nic, jdeme hledat baterky. Spis? Jo. Jo, to je spis o mně, že mě chtějí vyhodit. No jasný, stříbrnej. Jo, že jsem to psal Líze, takže manželce, to je moje manželka. To není Líza Simpsonová. This is my wife? Pozor, elektrika. Nebezpečná je. Tak. Jdeme po slepu, šetříme totiž baterku. Baterka, prosím. Nic. Ale tyhle zvuky se mi přestají líbit. Já doufám, že tady není nic, co by mě mohlo ohrozit. Co to je za psychopata? Ale mám trenky aspoň. Zamčeno. Klasika. Jsem ještě 3 baterky, kolik jich mám? 1? No to nemyslíš vážně, že jenom 1 baterku máme. Jo, ty blbečku. Co to mají za nápady? To je ten? Zboří čumítu. Jo. Tak pro lásku každý udělá cokoliv, že jo? Jak to je? Láskou bych tě snět? Jo, já to respektuju. Dobrou chuť a já odcházím. Dělám, že jsem nic neviděl. A můžeme být kamarádi. Cítím nátlak na srdíčku z toho už. Co to bylo? Baterka, už jsem mohl mít 3. Kdyby se mi to nedojebalo. No, zase mi jebe na hlavu. Tady byl praotec Čech, podle mýho. Proto je to stržený, že už to neplatí. Kde seš? Odkud mluvíš? A kdo přichází? Proč to neřekneš aspoň? Takže, klasicky musíme najít klíč. Ale s tímhle, co jí pro lásku z lásky, to úplně nevidím na naleznutí klíče.
A tady si zamknu. On totiž nechce, aby mu tam někdo les. Vezmeme to na rychlo, chat. Vezmeme to na rychlo. Oh no. Zavřít. Rychle pod postel. Přebít. Přebít. Snad se koukne pod jinou postel. Snad se koukne pod jinou postel. Mám to vypočítaný na 6 stran, takže bych stihl možná i tamhle do toho okýnka, ale... Nejsem tady. No jo. Není tam láska, veď? Blbečku, není tam láska. Tam se koukni, tak je to správný. Tam taky není láska. A já myslím, že už by si mohl odejít, pane. Jo, nadrván. Tak, šikuka, a zavřeš. No ty jsi hodnej. Takže musíme zkusit rychle. Tak tohle bylo těsný, chat. Tohle bylo kurevsky těsný. Hop. Ha, tam nikdo není totiž. Teď zase tudy. To je buzík, jak jsi mě našel? Co? Pěkně zabugovaný. Ale o nic nejde. Nech mě bejt. Jo, já se tady s ním zavřu, já jsem debil. Takže jsem to celý pojebal. Protože jsem píčus a zavřu se tam s ním. To dokáže málo kdo. Ale jo. To dokáže málo kdo. Jasný, už tady běhá. Takže víme, co nás čeká, chat. Musíme ho rychle projít. Procházka růžovým sadem to úplně není. Zavřem. Tak. Tady to rychle projdeme. Tak. Zavřeme se. Předtím jsme udělali chybu, že jsme se tam zavřeli přímo s ním. A tady by mohl být někde ten klíč, ne? Jo, tady je díra. To kdybych věděl předtím, tak tam skočím hned. Oj. Ale ty jsi slepej. To je v klidu, ne? Tady nikdo není. Tady nikdo není. Chlape. Prosím tě, dej mi pokoj. Takže ty máš klíč a... Dej mi pokoj, jsem ti řekl. Úchyláku. Máš baterku? Ne, jsi měl taky klíč, takže ty si byl jednodušší cesta. Prosím baterii, já mám jenom 2. Spis. Základ. Takže doktor je nemocný, dneska nemůže přijít, protože umírá. Kofín? Jo. No jasný, nikdy neviděl mrtvý tělo venku s kofeinem v krvi, určitě, Mother and Wars, takže zlouni a bezpečný určitě. Viděl v mužských očích viděl mír. Tak jim věřil, otevřel jim bránu, zabili ho. Kanibal v kuchyni. Nikdy jsem něco, my body, jo. Neptej se mě na moje tělo, Líza.
Jo, finish. Lansvístín, zase klasika. Dělal si prostě z toho chlapíka malej desert a prostě Líza se na nic se má ptát a hlavně chat, nezapomeňte, že jak dohrajeme i DLC. Tak budeme hrát Outlast 2. Ale myslím, že tohle jsme prošli krásně. Tady totiž na nás nemůžeš. Máš štěstí, že tě nevidím ani na dálku, protože musím šetřit baterkama. Takže ty zmiz, otvor bránu, tajemná komnata. Já věřím, že bys chtěl pomoct, ale nic z toho nebude. Vydržte chvilku chat, já jsem tady na něco rychle musím kouknout. Tady, hop. Jo, dobrý. Tady je taková rychlovka jenom. Za což se omlouvám, ale... Jenom rychlá kontrola, jestli všechno sedí, takže jedeme bomby dál. Tma? Jak jakože tma? Počkat. Tma ne? Chat, dostali jsme tmavou obrazovku.